Další mrtvej, chlapi. Jde to. Hej, ty vole, co to je za náma? Yeah! Au! Kurva! Kdo nás vykropil? Co si dáš prdel celou dobu? Tak to je masáž. Tak to bylo pěkný. Jo. Dobrý, Dobrá pecka. dobrý. Nevím, jestli ještě někdo byl, ale tady to dobrý. Bylo to pěkně, já jsem koukal, jak se začíná hejbat ty klacky. No, pač se to nemusím přitáhnout, No, ale jasně. bych se nezvedl, jo. No já vím, ale teď už jsem, pojď hlavně u toho. Jak můj odběh, tak jsem to zkusil, říkám takhle. Dobrý to bylo. Víš, jak můžeš člověk zabránit do hry. Občas trhne, ty se začali nějak trhat. Když jsi na hubkan, no ty ale vystřílel jsem skoro všechny tu byty. Byli všichni, aby jsme řekli, že to někdo bylo. Že tu zjistil, A on běží, tam do kontrola. tentokrát to už loupil tenhle, minule jsem loupil jenom jednoho. Dáme dole. Mává. Tam není nikdo dole, kluci? To je fajn. Tam chodí to vždycky vysloubený, pak ho tam mám taky blbý kolo, já se nevejdu. A když tam ležím dlouho. Tyve. Dneska to je spotřeba, tyve. Já teď 4 koule, vole. Na každý jednu, no bo ne, možná 6, no, možná jsem 2 pustil. Jako navíc, to nejsou.